Tam rád, když to klouže. Ahoj, vítejte u dalšího speciálu. Dneska to bude tak trochu kytarová zbrojnice, protože kdo mi přišel pomoct? Je to Maťo Myšík. Čau. A povíme si něco o firmě, která nevyrábí jenom gumy a trsátka, o firmě Dunlop. Ale tradiční otázka, co to máš v ruce? Hele, vypadá to jako kytara dost. Tak. Že jo? Ale myslím, že je to napůl taková mimozemská technologie nějaká. Karbon. A nějaký kompozit, no. Já jsem po této kytaře vždycky hrozně toužil, protože jsem prostě David Bowie a tam se vždycky objevovali. A nedávno se ozval, díky tomu mému pořadu se mi ozval kluk, který má, že mi jako půjčí. No. Takže ji teďka mám pár měsíců a jsem z ní úplně jako odvařený. To je prostě úplně úlet. No a když právě jsme řešili, že dneska budeme hrát jako něco tady, tak jsme nakonec vybrali tvoji pecku. A to je celkem taková rychlá věc a já prostě jsem zjistil, že na tuhle kytaru si to hraje úplně skvěle, to je rychlá kytara. To je strašně rychlá, no. Takže jsem ji prostě přinesl a je to zajímavý, myslím, že to lidi moc jako neznají. Je to Parker Fly a tahle celá zadní deska je kompozitní materiál, který tak jak si dáš 2 židle a sedneš si uprostřed a ono to prostě bude držet. To je skvělý. Takže se to vůbec nerozlaďuje, předpokládám. Ale drží to, prostě rezonuje to, je to tenký jak papír a skvělý, zajímavý nástroj. No ale tohle asi není tvoje primární kytara. No jsem říkal, ta je půjčená, ona je půjčená, takže jako vlastně na ní moc nehraju, nebo teďka doma, jako, ale není to moje kytara, takže primárně, no ono to jsou období, jako já jsem, kdybych řekl jedna, tak je to starý tele, co mám, co jsem jednou našel někde prostě v bazaru tady,
68. rok stál asi 14 000, jako tam vysela. No to jsou ty kaufy, dobře. Jo, jsem Má zavolal. americký Fender. Normálně, Za 14. No. Jo. Byl tam nějaký Floyd Rose, úplně jako rezivej, starý, takže pak jsem musel jako, celá byla hodně jako to, takže jsem to musel si ji předělat a je hodně jako upravená, a aby jako fungovala, ale s tou jsem vlastně odehrál většinu, nebo celou kariéru jako s Tata Boy, s Anetou Langerovou, takový to období jako dřív. No a pak teďka mám pár kytar, tak nějaký Japonky starý hodně u mě jako zaparkovali. Prostě, no. No ještě takový, no vlastně Ibanez takový, jako že ten Les Paul jako jejich původní ještě a potom Tokai mám, Strata a takový. No a tady výborný. Výborný, no, to potřeboval jako hodně jako... Tokaj. Toká dobře. No a aparáty používáš jaký? Hele, já jsem s tím hodně vždycky bojoval. Vždycky jsem měl něco jako pučenýho, nebo nějaký, většinou jsem používal takový jako Vox a takový, a krmil jsem to nějakýma pedálama. A byl to nějaký období, jako, že jsem to tak jako používal, ale vlastně jsem moc nevěděl, co dělám, jako jo. A pak nějak byla taková pauza a pak jsem poznal Tondu Salvu a začal mě jako, jsem k němu chodit a on mi prostě ukazoval ty jeho preampové věci. No. A vlastně tak jsem si to jako v podstatě začal pořizovat, protože jsem tak jako výměnný obchod máme, já mu dělám design, on mi jako dělá tyhle věci. Takže jsem si mohl vlastně díky němu jako ošahat strašně moc jako obvodů, jako vlastně aparátů. A mohl jsem konečně najít opravdu, co mě jako baví a co jsou ty barvy, jaký jsou tam vůbec rozdíly, což člověk nemá vůbec šance, že jo, jako si vzít tady 10 aparátů a zkoušet to. Takže nakonec jsem teda skončil u té technologie těch výměnných preampů od jako Randálu, ale Tonda Salva ze Salvation dělá ty modifikace, takže má fakt jako prostě 1:1 nebo 90% k originálu ten zvuk. A mám takový jako 4 preampový, takže tam mám takový 4 stupně jako od čistýho až po jakoby takový nějaký high gain. A jako jsou tam charaktery, hodně jsem jako plexinu, prostě ten maršálský zvuk mě jakoby baví i v tom čistým, i v tom jako zkresleným, že takový hodně dynamický, otevřený zvuk, to je to, co mám rád, a pak si to třeba přikryvím nějakýma krabičkama. No jaký jsi měl dneska pocit tady z toho 8 kila? Hele, pravda, že jsem možná na 8 kilo asi hrál kdysi dávno, že si to vůbec jako nepamatuju. A jelikož jsme dneska hráli takové jako takže volba byla jasná, že jako věděl jsem, že nějaký maršál. Takže pak jsme vlastně šáhli, že 8 kilo, ty si vzal tady to jubilíčko. Dobrá, jasně. A 8 kilo super, je to taková prostě pila. Já jsem to pak ještě přikrmil jednou krabičkou, aby to trošku zkomprimovalo, aby to jako víc drželo. Ale prostě vlezeš na stage a jsi slyšet, to je skvělý. To je ono, no. A jako mně se líbí ten koncept tady těch malých hlav, to je 20? 20, no. Je to nahlas jak kráva, že jo? No a to máme ještě na málo, my to máme jako na 5 W, jo. To je na 5. Jako nějaký jako téma 100W hlav, myslím, že to už je dávno pryč. Jako. No to musíš hrát 4 bedny. No jasně, aby se to rozložilo. Jasně, no. A takže nemůžeš hrát tady někde v jazzdoku. Tady naproti v Sasce, 100, tam jo. No ale spousta lidí, co tě tady poznala díky pořadu Kytarová zbrojnice, že? Jak dlouho to děláš? Jo. Hele, no to je, já jsem vždycky, mě to fascinuje, ta platforma toho YouTube, prostě můžeš si udělat vlastní televizi, jako super. Takže já už jsem si s tím hrál jako dřív, akorát jsem hledal téma, tak když jsem vařil čaj nebo rejži. No to si pamatuju, že jsi začínal tím, jak si děláš snídaně, jako jsi říkal, to si dělá srandu. Jako. Dostal asi 5 minut připravil mysli. Ale mělo to úspěch, ale... No, ale tak pak jsem začal rodit ten koncept, jako že bych vlastně chtěl takový ten jako Rick Rundown, ale hrozně jsem chtěl jako dát prostor fakt jako českým kytaristům, který v podstatě se o nich ani skoro nikde nepíše, je to taková jako malá sorta schovaná, znají to jenom muzikanti. Takže vlastně to vzniklo na popud to, že jsem chtěl opravdu dát prostor třeba mým oblíbeným kytaristům, jak tím starým pardálům a tak, který prostě fakt jako si to zasloužejí. No a pak jsem se jednou už fakt jako hecnul a řekl jsem si, tak jo, prostě jdu na to a začal jsem, jak jsem měl natočený asi 3 roky nějaký videa, tak jsem se stříhal. Takže já nevím, nějaký 2 roky intenzivně, jako no. Kolik dílů už máš? Ale 23 dílů. Samozřejmě to prokládám jako jinýma typama videí, že ten pořad Kytarová zbrojnice je jeden a musím to krmit, že jo? Protože já to točím to třeba 2 dny, stříhám to 14 dní, takže to nemůžu dělat fakt jako každý týden, jako si to dělám sám, že jo, zatím.
No, takže vymýšlím takový témata mimo, abych ten kanál jako živil a takže celkem zajímavé věci se tam objevují. No jaký jsou plány do budoucna třeba ze zbrojnicí? Hele, no tak doufám, že to jako... chtěl bych se dostat do zahraničí, na Slovensko. Tam mám zatím asi jenom 5% diváků proti českých. Takže jsem právě teďka zajel do Bratislavy a natočil jsem první díl jako se slovenským kytaristou, tak to bude teďka brzo. No a mám domluvený teďka celkem jako konečně jako velký šajby, jako nebudu prozrazovat. Jako ze Slovenska? Ne, český teďka, ještě na podzim budou natáčení, bude jedna velká legenda, jako fakt velká, možná největší. Jo. Tak to bude takový 4dílnej podle mě, aby jsme to rozdělili, no a hele, tak jako taky bych to rád jako dostal do nějaký roviny, že by mi to začalo vydělávat peníze, to bych rozdělal. Zatím se mi to moc nedaří. A ty ti vydělává co teda, když jsme se dotkli tohohle? Hele, já jsem jako grafik designer, takže já se živím jako takovouhle činností. No. Co všechno znáš od Dunlopu, kromě gum a trsátek? Jako já leta používám trsátka od Dunlopu, jsou ty Utexy a ty nějaký bottlenecky, v podstatě jako primárně jako trsátka, no. No tak si postavíme takovou pracovní lavici a podíváme se, co ještě má Dunlop, kromě těch trsátek. Já jsem zvědavý, já jsem to tam viděl a vůbec jsem netušil, že tohle dělá. Je toho dost? Jdem na to. Jdeme si to trošku přeleštit, ty kytary. No jo, já jsem se to zapotil. Ale máme tady vlastně ty Dunlop věci, to jsem nikdy netušil, že to takovou... To je, viď? Tak budeme vybalovat. Tak hele, hele. tak počkej. Podložka pod kytaru. To vypadá jak... To nevěděli, že? Já taky ne. To je jak to jogomatka. Oh. To je jogomatka pro kytaru. Tu tvojí si doma osprchuješ normálně v tom, ve sprše, tak... To je skoro skleněná. Sklo. Hele, ta moje, tato potřebuje. No jo. Drží. To je dobrý. To vypadá jak nějaký ten... Vypadá rádio stanice. Tada. Jo? Ono se to najde, to se prostě najde, jasně. No, tak... Čištění, no. Čištění celý, tak hele, máme tady někde, tady. Hele, počkej, ale to je zabalený jako fest, ty. Je vlastně komplexní nějaká sada, že jo, jako kde je úplně všechno. Co to je sám, ty. Neboj se nic. Yes. Kuchej. Jsme tam. Yes. Další hadr. No jasně, no. Tak... A tenhle je nějaký lepší, ty. No, a další. Jeden použije na struny a druhý na tělo, že jo, třeba. No a pak tady máme takovýhle leštítka. Používáš to? Hele, používám, něco mám jako úplně, že třeba používám jako benzín, No. ale ono fakt je někdy lepší si koupit ty věci, které jsou na to připravený, aby si prostě něco nepodělal. No. Na prvotní čištění je tady klasický cleaner. Jasně, na tělo. Na tělo. Můžu s ním vzít i jako krk, že jo, ze spoda, to není nic proti ničemu. Pak tady máme Carnauba. To je nějaký vosk nebo něco takového. Jo, jako, to je míza taková. Takže to zakryje takový ty jako škrábance lehký a... To se na to zvědavý, protože tohle je jestli to zakraje tohle, tak je to fakt dobrý. Jo, a pak tady máme jedničku, dvojku, na krk. Jasně, na hmatník. Na hmatník, tak. Jednička čistí ty nečistoty. Přesně tak. Dvojka se používá jenom na nelakovaný. Jo, jakože napouští, impregnuje nějaký olej, to bude kondicionér. asi... kondicionér. No. Hluboký. Jasně. Tak na to mrkne, tak sundáme asi struny, ne? Jo, a pozor, počkej, a to máme další. Kde to bylo? Bas. Tady a struny, hele, Billy Gibbons, tadyhle, ty. Mexican Lottery. Hele, tady nějaký toolkit. Penál. Takový, kde je úplně všechno, co vlastně dělá, že jo, No, tak co tam máme? Klička tam určitě bude, tu budeme potřebovat. Kličku a kleště. Chvíle pětí. To je zabombený celkem slušně. No, hezky. Tak co tady má? Klička, veď? Hele, je tady ta 65 v cestovním balení. Na standardní přešmrdlání kytary. Možná... Tak to jenom rychle projedeme, co tady je, když jsme to otevřeli, takže tady to je na čištění. To je 65. Pro toho, kdo je velký prase, máme i takovouhle, jo. Pak je tady nějaký takový multitoolek, jakože různý imbusy a co by se mohlo hodit. Trasorot, ale tam bych byl opatrný, protože on je rovnej. On je rovnej, no. A pak je tady
šroubovák, který se dá, teď to možná, Ukaž to. se dá Ha! Jasně, má 2. prostě různý a snad ještě nějaký tam A byly. počkej. Tam bylo ještě, jo. A tady jsou další 2. Takže 4 ty, to je dobrý. Malej, velký, jasně, to je totiž malej, jasně. Malej křížák, malej placák. Jo, malej křížák, malej placák. A velký křížák, velký placák. No. Ale pak tady ty kytarový techniky vždycky. Jo, jasně. Baterka, dobrý. Já s tím hledám brejle vždycky s tímhle. Jasně, nebo trsátka. Potrsátka. Štípačky, ty nebudu hadříček, a pak jsou tady nějaký... Hele, a pak je tady, to je dobrý. Nevím, jak se to jmenuje. Těhotenský test. Gelpen. Gelpen. Ale dá se použít i Na nulťák. na promazávání. Dokonce na tenhle se musí použít, protože jinak se seká Gčko, to mám vyzkoušený. Taky já to tady mám, když se podíváš, tak ho tam mám. Takový černý Pro toho, tečky. kdo se s ním setká poprvé, tak je důležité, aby ta struna v tom jezdila. A jinak prostě Se pořád seká. seká, se to rozladí nebo tak. Zůstává vejš, zatáhneš a ono se to nevrátí zpátky. A pak ty to povolíš a pak se to povolí opravdu. Jasně, no. Takže mazátko na 0. pražec. Pak je tady, hele, to jsou ty na pražce. Na čištění pražců, nebo když máš třeba nějaký vroubky na pražcích, tak si můžeš vlastně zaleštit sám, jako zarovnat. Ty si pak víš, na co je tohle. Tohle právě nevím. Takhle ukážu. Vypadá to, jak když potřebuješ vypáčit a otevřít auto nebo něco. A přesně na to je Tighten a Loosen. Aha. A co pak asi s tím se půjde povolit? Já už jsem na to přišel, hele. To je ale vychytávka. Dotáhnout některé ty kvrdlející poťáky. Jo, že ale jako... tam se toho vejde, ale... Tohle je super, tohle je vlastně, Měrka. aby si tu výšku strun přesně vidíš, kde, jak, takže když potom máš tu hodnotu, že víš, že třeba to je 1,5 nahoře, nebo 1 mm tady a 1,5 dole, tak přesně vidíš vlastně, kde seš, aby si... No to je ale super. To je super, protože jako většinou, já jsem to odhadoval, že jsem měl nějaký takovýhle ty imbusy a on má přesně třeba milimetr, tak jsem se tam strčil, Jo. ale tady to vidíš, no. To je úplná rozborka tohle. Takže automička, hele, použijem ty dva hadry. Automička. Tak já udělám krk, ty si uděláš tělo, jo? Tak jo. Tak já si jdu na tělo. Postříkáme tělo? Jo. Necháme to trošku zavadnout. Jo, jasně, tam taky. No jasně, tam je to taky moje. Jedničku. Jo. Tak to tam Jednička. dej. Jo, tak to tam dej. Dáme jedničku. Ať se to tam rozpustí. Nebo nějaký, je takový nějaký... Těm snímačům, jak se tohle líbí, hele. Když je pořádně vymácháš v nějaký leštěnce. No, to se jim asi úplně nelíbí, ale... A oni píšou, že to je jako šetrný na tu elektroniku. Já jsem totiž dělal asi 6 let kytarového technika. No. Jsem jezdil s Lucí, s vanostovkama, tam jsem dělal bubny. Takže mě to jako baví se o ty nástroje postarat. Já, mě to taky baví, já si to dělám sám do dneška, taky prostě i se seřízením, taky. A ono, ty to nemáš úplně moc. No právě já to dělám poměrně tím kartáčkem dost. Takže ono tam není těch nánosů moc, takže... Ale dobře to jede. No tyjo, to je hnus. No dobře to jde dolů. A teď přijde finish. Jo. Na krk tohle. Teď se mě jde čet, jak hloupne lidstvo, ne? Že když se prodávaly první auta, tak v příručce bylo návod na seřízení ventilové vůle. Jo, a dneska je tam nápis, vole, že nemáš pít tu kyselinu z baterky. Teďka natřeme a necháme to asi minutku, aby se to jako nasálo. A pak vlastně, co tam zůstane, co si ten krk jako neveme, tak to jenom setřeme. Tak a má se to tam vmasírovat, píšu. No masíruje se to tam, no. No, to přilepíme. Teď nám tady takhle. Tam mě nesmí šlápnout. Jako dělat nulťák to nikomu nepřeju. Dělal jsem si ho na Telecastru a trávil jsem na tom celý den normálně. Koupil jsem si 3 nulťáky a až ten druhý vyšel. Teda musím říct, že to je úplně super. Viď?
Jsem z toho úplně odvařený, takhle taky teda nevypadalo už dlouho. To je taky 90ková Japonka, že jo, tohle. A už má něco za sebou, to je jako ono, ty. Nakapej mi tam tak zhruba niklák. Víš, jak vypadá? Nevím. Tak 2 třeba, no. Tak takhle. Nemám to strkat do těch škrábanců, tady píšu. Takhle prostě nemusím to jako... A máš to nechat jako působit, myslíš? Jo, 30 vteřin tadyhle. Jo, máš čekat, už to tuhne, už to vidím. Normálně, no, krásný. Ale oni se budou lesknout ale jo, jako bejčí kulky. A ono to zarovná ty lehký, jako třeba na prstě cítí, že to tam třeba drhne někde. No jo, člověče, ale ono z toho jde, víš, co z toho jde, ten nikl. Z těch strun. Aha. Ale. Takže to... To černý z těch strun. Oni budou... Já už to vidím, co se stane. Takhle jsem nikdy neviděl ty pražce. Já myslím, že bych to i projížděl jako víc. Potom, jako, že bych tomu dal fakt jako... Akorát, že pak budeš muset znova to vzít tím. No, ono se to možná má dělat první. Asi by se to mělo dělat první, no. Ono to trošku špiní ten krk, který máme tak krásně vyčištěný, tak to železo se tomu jako nelíbí úplně. Ty jsou dobře projetý tyhle, ale ještě nedrnčej. Tak, teď můžeme, to asi bude stačit jenom tím hadrem, ono to tam furt ještě bude. Jo. Zkus to tam jako vetřít, no. Yeah. No tak dobrý, když... Máš na všechny. Jsem toho vzal. A to placičko to tam zadaš možná vevnitř přímo. No. Ty máš hodně tenkou tu zdíž. Ne, ono se tam normálně se tam natlačí. Hele. Ty to máš jak chleba. Tam rád, když to klouže. Tohle nebudu komentovat. Tak to se to ale opravdu přehnal, jako. Tak, teď je to teda opravdu dokonalá lubrikace. Ale já to teda mažu i sem, jo. Jo, to je taky dobrý občas to tam. Slavnostně uštípnu tu poslední těma krásnýma kleštěma. Takže struny máme natažený a leštíše, když jsou nový? Čistíš. Čistíš. Hele, já jsem háklivý strašně na jakoukoliv špínu, že já vlastně čistím struny pořád. Prostě. Jo. I před koncertem pořád jako, no. Takže i nový struny vyčistím. Protože je na tom takový ten černý. Oni trošku jako i potom, oni jsou v těch čističích je takový jako lubrikanty nebo co, že to jako klouže víc. A to my tady s tím máme rádi. A některý zase mají rádi starý lepkavý struny. Prostě. Plně easy. To asi je stejný, ne? I s tím zvukem. Takováhle prostě lavička, 65, asi spousta z vás zná. Jo, nahoře kartáček, natřu s tím struny, zhruba takhle dlouho to můžu nechat působit. Teď to nemá co rozežírat, je to nový. Děláš to taky tak? Já dělám, že ji podvlíknu, abych byl jako i pod ní. Já jsem pod ní. Jo, ty to chytneš. Já to chytnu. A už to zavede. Už to píská. A když to píská, to znamená, je dobře, protože špína leze dolů. Přesně tak. No ono to bude i teď. Jo? A hele, je tam nová struna. Jo, a nová struna, jo? A hele, co s tím? Proto říkám, že jako já čistím nový struny vždycky. Ať ukáže, tu děláme takhle, podvlíknu ten hadr, jo, chytnu si to a jedu. Tak to, jo, až takhle. No to já zase z toho nechci seškrábat úplně ten nikl. Tak schválně, tak zkus, jak ti to přijde. Vymydlená nová kytara. Voní hezky. Že jo? Hele, já vždycky jako nový struny prostě bez aparátu, že jo. Zvoněj, že jo. No. Ale my jsme si to... Který máš materiálově rád trsátka a proč z těch, co tady vidíme? Hele, fakt mám nejradši ten útex, protože prostě hezky zvoní, já to mám rád, když to jako zvoní. A pak mě i baví ty s tím gripem,
Zase tam je výhoda toho, že mě občas kloužou ty drsátka, takže fakt jsem to jako ocenil, takže když tam je grip slušný, tak jsem za to rád. Nemám rád úplně jako tlustý, jako, takže fakt maximálně tu 80 jako. No, ale nehraju žádný prostě progresivní metal nebo něco, jasně, takže není jako, důvod. Tam jako... Tak přátelé, tohle nespadlo jako někam za židli, jo? Ani nepřejela přes to kancelářská židle. Tohle je svípovací trsátko, to je nový patent. Těžký si vybrat, viď? Těžký si vybrat. Já myslím, že si musí prostě zajít do krámu. Aha. Ošahat si to, no. A nebo to risknout naobjednávat prostě. Ne, tyjo. Jít ven a šáhnout si na to. Jo. Musíte jít ven a šáhnout si na to. Doma prostě není nic. Tam je. Takže já ti, Maťo, děkuju za to, že jsi mi dneska pomohl. Bylo to přínosný a rád tě zase uvidím. Děkuju a hele, já myslím, že bych tě rád pozval zase na oplátku k sobě. Do zbrojnice. A to bude nesestříhaný. Tak, necháme to 3 hodinky. A to bude mít 3 hodiny.